diváci, poslechněte si nejvýznamnější konstelace na měsíc duben s Richardem Stříbrným. Díky za pozvání. Ahoj. Rád jsem přišel a už se těším, že tentokrát můžu přinášet relativně dobré zprávy astrologické. Na ty čekáme jako na smilování. Je to tak, tahle doba je pohnutá. Musím říct, že i na mě došlo, setkal jsem se s covid pozitivním klientem, protože klienty přijímám, ti, kteří mají odvahu. A byl jsem poslán do karantény, ale můj imunitní systém to asi zvládnul. Byl jsem na PCR testu a nic. Takže to jsem snad pocit, zdravý a při síle. Je to dobrý pocit věřit svému skafandru, že byť jsem už vstoupil 18. února mezi dospělé, 65+, tak už přece jenom ten skafandr ještě není u konce s dechem. To jsem rád. Líšo, jak ty se máš v téhle covidové době? Podívej, jak to říkám vždycky mírně cynicky, mám se tak, jak si zasloužím, jo, ale protože opravdu s nám se snažím nekázat vodu a nepopít víno, když mě nikdo nevidí. Tak přiznám, že někdy mi to vadí, jsem tu jako tygr v kleci, ale protože už v minulým karnocích mi šli vždycky po krku a končíval jsem často ve vězeních, kde jsem měl malý prostor a zvykl jsem si svého ducha otužit na vězeňskou stravu, na malý prostor, takže to jsem měl za bolševika, kdy jsem 18 let jedl stejnou stravu v stejnou dobu. To jsem si naordinoval, jo, svoje maso se zelím, jo, a nějak jsem nestrádal v malém prostoru s pár korunama v kapse. Takže teď mě nějaký covid nemůže dostat. Vzpomínáš si na starý časy? V klidu prostě žiju, jím si svoji standardní nějakou stravu, přemýšlím, studuju. Přijímám klienty, normálně funguju. Takže v podstatě u tebe se toho zase tolik nezměnilo? No jediné, co se změnilo, je, už začínám prostě se cítit jak za toho bolševika, když jsem poníženě žádal o výjezdní doložku a nedostal jsem ji. Tak teď už taky přes rok jsem nebyl v zahraničí a můj Mars ve Střelci začíná být trochu podrážděnější, proto jsem taky říkal tady a mnohé lidi to překvapilo, mnohé naštvalo, že se nechám schutí, pokud na mě dojde řada, proočkovat, abych měl prostě covid pas a mohl zase někam vyrazit za velkou louži nebo někam prostě jinam, abych dokončil průzkum planety. Ještě některé lokality jsem na té zemi neviděl. Rád bych se tam ještě dostal s tímhle skafandrem, než se úplně rozpadne. Takže to je jediná taková věc, která mi vadí, ta nemožnost koupit si letenku a odletět na druhý konec světa. Tak v podstatě by si mohl, ale stalo by ti to hodně útrap. No a právě ty útrapy, to ponížené prostě nějaké testování tam zpátky a v letadle někde 8 hodin v respirátoru se dusit. Ano, to, pak karanténa. Pak karanténa, to opravdu mi za to nestojí. Určitě. Nicméně, co říkají hvězdy, bude líp? Bude líp, hele, musím říct si rovnou, že tenhle duben pro celou planetu by měl být mimořádně pozitivním měsícem. Mm-hmm. Protože se opravdu seskupí planety do toho dynamického, novátorského znamení Berana. A Beran je ovládán Marsem. Mars, to je planeta nejenom vojáků, ale také lékařů a chirurgů, těch, kteří se s tím nepářou a razantně postupují proti problémům. A tentokrát opravdu ten Beran bude hodně, hodně při síle. Čili pozitivní je, že dostanou pozitivní impulzy celá planeta, co se týká ekonomiky, jo, zejména Beran podpořený blíženci, vodnářem, i letectví by se mohlo začít nadechovat tím, že už budou hodně lidi proočkováni a začne se víc létat, víc pohybovat. Pozitivní impulzy dostanou akcie firem produkujících technologie pro leteckou techniku, pro kosmonautiku, ocelárny, stavebnictví. No, ty první dvě dekády dubnové, to bude super ohnivá síla i v přírodě po těch studených dnech by měl zavládnout teplé počasí u nás tady na severní polokouli. A
někomu se budou hodně zaplouvat lítka, protože se budou pohybovat slunce v konjunkci s Venuší v tom vášnivém Beranu. Hezky. Takže lidi, kteří byli v nějakém útlumu, se teď budou o to větší chutí seznamovat a hlavně asi tím mladším vrát na ty svoje souputníky, kteří jsou v jinak polarizovaných skafandrech. No tak to bude horké léto. Teda, promiň, to bude horké jaro. Jaro, léto přichází. Čili je to taková beranská síla. A musím říci, teď rozdělíme to setkání nad dubnovými konstelacemi do dvou kroků. První, podíváme se na mundánní konstelace, a to mám jí počítač, že můžu animovat, krokovat den po dni, jak se ty planety budou hýbat den po dni a vždycky vypíchnu klady a zápory, dám rady, k čemu to využít, nebo kdy raději být opatrnější. Čili podívejme se nejprve na ty mundánní konstelace, které vytváří něco jako klima pro celou planetu. Čili celkově hned první dny dubna Slunce konjunkce Venuše a hned 2. 3. dubna bude ještě Luna ve Střelci, čili bude to dynamické, veselé, jiskrné. A v podstatě do 6. 7. dubna bude navíc Venuše v harmonii s Marsem, čili vzedme se vlna sexuální energie. Lidé budou bujnější, sexuálně aktivnější, odblokují se různé zábrany. To se mi jeví pravděpodobné. Pozor však, 8. 9. 10. dubna se ocitne Mars v kvadrátu na Neptuna a je dost pravděpodobné jednak, že bude řádit vodní živel, protože bude toho 8. a 9. dubna i částečně 10. Luna v rybách poblíž Neptuna v napětí s Marsem. Čili tady je dobré, vážení posluchači, vážení diváci, abyste v této době, pokud nejste proočkováni nebo nevěříte svému imunitnímu systému, se vyhýbali nějakým davům, protože tady stoupne riziko infekčních ochoření, protože Neptun je pán virů, Mars, ten když je v napětí s tím Neptunem, tak se můžou prostě ty viry začít zase množit, mutovat a postihnout lidi. Čili mezi 8. a 10. dubnem doporučuji nasadit opatrnější režim. Potom 10. dubna odpoledne večer, už pak dál až do 20. 19. dubna budou ty horké síly opravdu preferovat odvážné, štěstí přeji odvážným. Tady bych měl někdo chuť zahájit nový podnikání, nové aktivity, které vyžadují odvahu, sílu, bojovnost, tak vhodné dny jsou 13. 14. duben. Vynikající, kdyby celá planeta a světová ekonomika měla dostávat pozitivní impulzy, jsou konstelace mezi 14. a 19. květnem, kdy dubnem, 14. a 19. dubnem, kdy opravdu bude Mars v trigonu s Jupiterem, Slunce v sextilu s Jupiterem, Merkur v sextilu s Jupiterem a Marsem. Čili a lidi by měli víc sportovat, protože Beran to je znamení sportáku. Čili víc pohybu, víc sportu, víc optimismu, víc ohně, víc vášně. Čili ty deprese, které se mnohých lidí zmocnily v té covidové izolaci, by pomaličku měly brát za své. Měly ustupovat, víš? Ty obruče, to sevření by mělo ustupovat, ale Mars, to je do určité míry očkování, to je ocelové jehličky, čili když je tam v harmonické vazby, takže podle mě ty zábrany proti očkování budou ve světě padat, a lidé budou proočkovanější a ten covid dostane méně prostoru, aby nás omezoval. Čili to vidím velmi dobře. Pak dojde k změně kvality času v té třetí dekádě dubnové. Už nabere na dechu znamení býka, přejde tam slunce, Venuše už tam je, takže to bude už taková býčí síla koncentrovaná.
A možná pík souvisí se smyslovými požitky, jak jsem říkal tady, když jsme brali znamení bíka, že bíkovi není nic lidského cizí, čili chutná jídla, sex, kultura, zábavy, jo, prachy, investice do věcí kvalitních, trvalejší hodnoty, to se všechno rozproudí v té třetí dekádě dubnové, kdy a lidé budou mít chuť zase stavět, pozitivní impulzy dostane hypoteční trh, trh s realitami, stavebnictví, lidi budou schopni a ochotní investovat do věcí kvalitních, trvalejší hodnoty, ale i kvalitního jídla, zkvalitnit, příjemnit si život smyslovými počitky, estetickými věmy. Možná, že už i kultura dostane víc zelenou v té třetí dekádě dubna, kdy můžou otevřít už nějaké koncertní sály a kina a divadla. V těch prvních dvou dekádách bych odhadoval, že dostane víc prostoru sport, pohyb, sex, sport, takové věci v té třetí dekádě. Už to bude horký měsíc. Bude to takový horký měsíc, ale opravdu je to pozitivní. Nejsou tu s výjimkou toho 8. až 10. dubna a potom 24. a 25. dubna, kdy Venuše s Merkurem se střetnou v konjunkci v bíku, ale bohužel v napětí se Saturnem ve vodnáři, čili leckde ve světě v těchto dnech může dojít k zemětřesením nebo některé přehřáté bubliny investic do akcí prasknou a najednou na určitých trzích může zavladnout medvědí nálada, medvědí sentiment, ale pak se to odblokuje a ta bíčí nálada, bíčí zase chuť investovat, roztočit to, se odblokuje podle mě mezi 27. a 30. dubnem, kdy opravdu slunce bude v konjunkci s Uranem, dojde zase k dalším eskalacím obchodů s kryptoměnama, akciema firem produkujících moderní technologie. Čili kdybych to měl shrnout, tak pro lidstvo duben je měsíc lásky, měsíc vášně, měsíc více sportu, ta třetí dekáda potom s výjimkou těch dvou dnů, 24. a 25. dubna, vhodné časy pro investice do nemovitostí, úpravy, rekonstrukce bydlení, investice do nějakých přestaveb, úprav, pobyty v zahrádkách a podobně. Hmm. To může lidi těšit. Čili začnou zase víc žít? Začnou podle mého úsudku více žít. No, ale a jak to bude vypadat s počasím? Bude spíš slunečno a podle mého odhadu by mělo být slunečno, spíš ty první dvě dekády teplo a horko. Výjimkou bude 7. až 10. duben, kdy mohou přijít prudké deště, leckde na planetě i záplavy, protože bude luna s Neptunem v konjunkci, v tom vodním znamení ryb, v napětí s Marsem, takže leckde průtrž je mračen a může řádit vzdušný a vodní živel, leckde mohou přijít i nějaká tornáda, záplavy, prudké bouře, kdy to bude plavat. A naopak 24. a 25. dubna to počasí může být nevlídné a leckde může dojít k zemětřesením, sesuvům půdu, zřícení budov. To je, tady může řádit živel zemský a vzdušný do 24. a 25. Ale celkově bych, protože ta Venuše postupujíc z blízkosti slunce zmírňuje extrémy, takže nějaká spalující vedra by neměla být. Mělo by být ale takové příjemné klima, vlahé, kdy lidé budou to vnímat spíš pozitivně než karohlidi, kteří vždycky křičí, že přichází zase sucha, jo, ti suchozvěsti. Jo. Takže možná částečně zase budou mít radost, ale celkově, jak jsem už říkal dávno, tenhle rok by neměl být nějak přehnaně suchý. No ale pak tu máme konstelace specificky působící na dění v České republice. A tady bohužel to taková sláva není, protože jsou tu
5 významných mundálních konstelací těch pomalých těles, což je neobvyklé, že v jednom měsíci Jupiter, Saturn, Uran budou ve významných vazbách s planetami v horoskopu České republiky. To bude prvních 4 dny dubna, kdy Jupiter přejde přes Urana a vyznamenat se mohou čeští vědci, technici, vynálezci, nějaký nový svěží vítr, přinesou různé vynálezy, pozitivní zprávy ze světa, to by mělo být fajn, ale bohužel tak zhruba mezi 4. a 8. dubnem bude pomalu působit Uran transitující v Býku v napětí s Neptunem, Mars bude v opozici na Marse, čili ta naše epidemiologická situace nebude ideální. Jo, a zase nějaké pomluvy, intriky na politické scéně, jedna skupina bude ovlivňovat druhou, že kupovali předraženě, a že to je nevhodné, a jestli to léčí, neléčí, jestli tuhle vakcínu nebo onu, a národ z toho může být zmaten. Pak trochu lepší vítr zavané v českých lůzích a hájích mezi 9. a 13. dubnem, kdy konstelace specificky působící na dění v naší republice budou pozitivní. Tady už podle mě to očkování a nějaká ta zdravotní situace bude zadávat optimismus pro rozvolňování. Ale bohužel ještě v té druhé dekádě dubna bude Saturn ve Vodnáři v napětí s Merkurem republiky, Jupiter transitující ve Vodnáři opozici Saturna republiky. Čili budou tu obrovské tlaky na rozvolňování a na udržení ještě aspoň částečných lockdownů. Přestože ze světa budou přicházet zprávy a Češi budou smutně koukat třeba na zprávy, že v cizině se už to rozvolňuje, u nás tady kdo zvítězí, jestli rozvolňovači nebo ti, co nás to budou chtít uzavírat, Bůh suď, to já si netroufnu říct, ale v každém případě ta situace ještě nebude tak optimistická, aby ti rozvolňovači měli tolik trumfů, aby ty škarohlídy zválcovali. Čili bude to nějaká plichta. Ale dobrá zpráva je, že v 3. dekádě dubnové se Jupiter posune už ke konci Vodnáře a vytvoří trigon z Venuší naší republiky, což by mělo prospět jak biznisu, náladě obyvatelstva, kultuře, obchodování, rozvolňování. Čili podle mého úsudku v té 3. dekádě dubnové už tu zavané lepší vítr i u nás v České republice se to profoukne a bude víc pohody, harmonie, rozvolňování, radostí, to je dost pravděpodobné. No, co ty si o tom myslíš, že jsme tak jako zkoušení víc než okolní státy? No, já jsem... Od začátku roku v podstatě. Víš, jsme zkoušení, důvod může být zejména ten, že tady v Československu, potažmo České republice, jako nástupnického státu Československa, máme krásný horoskop, ale je tam jedna jediná planeta, která je obtížně postavená, a to je právě Neptun. To je planeta mystiků, duchovních lidí, umělců, kreativců, lidí, kterým nechybí fantazie, ale také alkoholiků, narkomanů, šílenců a podvodníků. Čili jestli my v něčem vynikáme, tak máme skvělé umělce. Co Čech, to muzikant, jo, lidé jsou tu kreativní, hodně duchovně vyspělých bytostí, ale pak jsou tu jiní, kteří zvýšenou měrou lžou, kradou, podvádí, konzumují lihové nápoje a fetují. Jo, a ten Neptun jako pán vodstev a pán vírů tady na Českou republiku může pohlížet v současnosti nevlídným zrakem, zvlášť když ten transitující Uran z dlouhodobého hlediska je v Býku v napětí s naším Neptunem v horoskopu Československa či České republiky ve Lvu. Čili ty konstelace jsou náročnější, ale podle mého soudu se už ten Uran nebude vracet do toho kvadrátu na Neptuna a
Jupiter už odešel, takže jediné ještě, co přijdou do zvuky, to uvidíme v těch dalších dílech toho seriálu, že bude Saturn ve Vodnáři ještě v opozici na toho Neptuna, to budou takové poslední dozvuky. A podle mého soudu už bude lépe. Bude lépe v tom smyslu, že takové ty děsivé pohledy v zprávách, jak krematoria nestíhají, jo, a že nemají kapacitu a že naše nemocnice jsou přeplněné a musíme helikopterama někam je odvážet do ciziny. Můj odhad je, že už to nenastane, že to je konec. Ale to poselství českému národu by mělo být jasné. Přikloňte se k těm pozitivním vlivům Neptunovým. Dívejte se na televizi Cesty k sobě, meditujte, rozjímejte. Jo. Tvořte. Tvořte, poslouchejte krásnou hudbu, cvičte jógu. Jo. Uvědomte si, že to, čím jsme obklopení, není pevná realita. Je to samsára, šuňata, vibrující prázdnota. Nenechte se tím, přátelé, zotročovat. Dívejte se za to. Uvědomte si, že jsou tu základní boží zákony. Takže všichni jsme součástí jednoho Boha, jednoho absolutna. A tím se liším od svých kolegů, astrologů některých, kteří to vidí příšerně. Já ne, protože vím, že jsme nádražní směskou různě vyspělých duší tady na té zemi. A hold, když se změní rovnováha sil, jako přinesl ten prevít covid, tu změnu, no tak někteří vykukové mazaní, neptunsky poškození, toho využívají, nabalíkují se na tom. Někteří přijdou o úspory a nemají práci, nemají z čeho platit složenky. Jo. Jiní jsou na tom neutrálně. Prostě, ale na všech stranách barikády je Bůh a jeho záměr, dle mého názoru, není nás tu eradikovat a zničit nějakými viry, jo, ale vychovávat nás. Je to vesmírná škola, ta země koule. Čili mějme rádi i ty, co nás tu okrádají a podvádí. Jo. Pokud nám tu vytvořili uměle tenhle virus, tak jim poděkujme za tu lekci, jo, kterou nám tu přinesli. Nemělo by to v našich duších vyvolávat nenávist. Jo. Ale tím, když říkám tuhle věc, nemyslím to opravdu ironicky, myslím to smrtelně vážně, tak druhým dechem dodávám, ale nebuďme naivní bulíci. Zkusme přijít na to, čím to je, že nás to tak dostalo, a kdo na tom nefér způsobem zbohatnul, kdo nás podvádí, kdo nám lže. Určitě na to zkusme přijít. Zkusme spojit ty pozitivní síly, svůj čas, svou energii dohromady, abychom to prozkoumali. A nechovejme v duši nenávist k těm, kteří jsou na té druhé straně barikády. Já jsem už to tu několikrát říkal, že můj guru v oblasti regresních terapií, Andrej Dagomirský, vždycky říkal, že jsou tu na celé planetě u moci černí mágové, kteří mají rádi lid, který je hloupý, nevědomý, netušící, co tu dělat, a je pasený těmi mazáky, kterým říkal on černí mágové. Já mu vždycky říkal, ne, ti černí mágové jsou naši kamarádi, jsou hodní úcty, jsou silní, opravdu chytří, schopní. A i my, Andrej, jsme byli kdysi černí, že teď já se ti dívám do očí, cítím tvoji sílu a podívej se do mého ducha, stačí jenom změním hlas a z hodného humoristy můžu být temný, když chci. Jo. I my jsme byli černí. Ale oni nám dají šanci teď vyniknout. Aby nás nedonutili k nenávisti, zlobě, smutku, depresím. Ne, pojďte do mě, říci, mám sílu, mě nedostaneš. Na moje tělo máš, ale na mého ducha ne. Jo. Tohle bych jim řekl. Jo, když vás dostanou k depresím, smutku, k pláči, no tak se můžou vám smát, jak jste hloupí a slabí. Když je budete mít rádi, smát se a říci si, teď jsem dole, ale jak je psáno v Bibli, prostě ti, kteří jsou, teď to parafrázuji, omlouvám se, znalce Bible, ti, kteří budou teď ponižováni a trápeni, dostanou šanci zase se pozdvihnout. A v očích božích je na tom
líp ten, který momentálně je dole, neprávem dušený, podváděný, obelhávaný, ale chovající se slušně, nemající v duši zlobu a nenávist, než ten, který teď zneužil momentální převahy a výhody. Jo. Tohle bych chtěl vám, milí diváci, vzkázat. Buďte silní, nenechte se přinutit nenávisti a zlobě k depresím. Je to všechno test síly vašeho ducha. Děkujeme ti za tvůj moudrý vhled a bereme si to k srdci. Tak, díky, Alžběto, rád jsem přišel. A přeji vám, milí diváci, i tobě, Alžběto, zdar a sílu ve vašem pozemském i duchovním dílu. Děkujeme.